Musí mi tam jezdit. To je největší, co mám. Kolik mají koleček? To pěkně smrdí, ty vole. A natáhni ten krok! Pojď, ty vole, pojď vedle něj. Nechceš tam něco říct o to? Bude málo. Mají druhý. To je čtvrtý tohle? Třetí. Jakoby teďka doběhli třetí, ne? Tak tomu půlku dál, možná. Strašně moc na tom jedomová. Tak to změř teďka, kolik má. Nebudu to měřit. Last. Tomu dá půl minuty, už je vidět. To je skoro okolo, ty vole. Tak mi řekni první dojmy. Máš 4 piva. A ty pivo? Ty to se dneska může neštěstí. Čili tě to za vteřinu 2 piva, ne? Za vteřinu 2, aha, tak to. Za vteřinu 2, Bohušku, ne? Kurva, ty máš suda, vole. Co se s ním stalo, ty vole? Pojď, Stíro, zaber, ty vole, už máš přes půl minuty, ty vole. Vteřin, vole.